Díky moc. Děkuju moc. Dávám ti follow. Rovnátko. Rovnátka jsou nejvíc hot flex. Jsou no. Ale já nemám rovnátka. Já mám už tak krásně rovný. Už jsem ti dál. Kam bych třeba chtěla rovnátka, ale já nepotřebuji. Dobrý. Podle mě by mi rovnátka třeba slušela, nevím. Ty jsi fanpage stejka. Tohle není můj účet, to je moje sestřenice. Ona mi ho dala, abych mohla vysílat živě. Teda dělat live. To je to stejný. Co? Ani nechci. Ani nechci. Proč? Takže musím si...